Vyhlášení o nejlepší třídu z tříletých učebních oborů. Bylo to těžké rozhodování. Tady vyhlásíme pouze vítěze a poprosím zástupce té vyhlášené třídy, aby přišel převzít ocenění. Takže nejlepší třída z tříletých učebních oborů za rok 2012 byla vyhlášena, ta nejlepší, třída KE2A. Poprosím zástupce z třídy KE2. KE2 si hledá zástupce, který by to šel převzít. I zde to bylo velmi napínavé, ale přejdeme zrovna k výsledkům. Vyhlásíme od třetího místa. Takže třetí místo v kategorii o nejoblíbenějšího učitele praxe získává Jaroslav Dubrava. Druhé místo v této anketě získává Pavel Urbánek. A první místo, tady to bylo překvapení tento rok, první místo získává Josef Dulínek. Rozhovor!